buď já, anebo kriminál. Můžeš si vybrat. Pátrání po zmizelé kamarádce. Má tady pracovat. Vím to na beton. Rozumíte česky? Už tady nedělá, já to přeci musím vědět. Ji přivede na místo činu. Dejte bouli, chám to plavat. Ale brzy bude možná sama potřebovat pomoc. Za chvíli se tady strne hotové peklo. Mohla byste klidně zabloudit. Holka na zabití. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.